A třeba Balboj. Já to dávám, to je hrubá síla. Balboj také je hrubá síla. Jo, vy jste vlastně byli. A pak hodím na YouTube to video, to je všechny. Třeba od každého něco, od každého to nejpovedenější, nebyly ty hnusný. Aby jsme nevypadali jak parmi. Nechudí nic, pojď, ale makej, pojď! Makej, Žáne, makej, makej! Co jsi udělal, ten malý?